Výkon bez ručky. Tak kdyby nás chytli policajti, to by bylo nejlepší. Ne, chytli, to bych jim ujel. Hele, holky, nechtěli byste dělat něco se mnou? Je to taky dobrý zábava. Co? Co, prosím tě? Vstaň o tajemní lidé, ty celou věčnost utlačovaný, ty, kterého nikdo nepustil do samotného světa. Ty teď povstaň a naprav všechny chyby ostatních. Pomsti se všem. Emo, prosím, dojdi pro ty svíčky. Tak já teda jdu, když musím já. To běž. Příšerku s zalepenou duškou. No.
musím dojít. Kdo tam jedná? Tak jo, kamenušky. Já. Kamenušky, papír, teď. Safa, už musím najít zbraně. Spadně. Podle nás strašné hračky. Naštěstí se mi podařilo utíct.